Šikovný venkovský papírník by už měl odpočívat. Jaký nervóza se u vás projevuje? Kdybych pracoval, bylo by po nervóze. Ale on nezná zahálku. Vezměte mě na 2 týdny na zkoušku a pak uvidíte, jakou mám pro vás cenu. Skvělý Vlasta Burian. Já bych prosil krabičku vodových barev. Na měkkou nebo na tvrdou vodu? Já nevím, ten starý pán je strašně roztomilý. Je ohromný. Zlaté dno v pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.